Zdarec, vítám vás z dalšího videa, já jsem Davík a dneska si jdu zahrát Skywars na Qplay, přidal je celkem nedávno a už to nebudu zdržovat, jdem na to. Jo, jdem volit pro nějakou mapu, dám, nedám úplně, počkat, teď jsem si vzal nějaký kit, jdeme třeba Varlocka, vypadá dobře. Cottages, to není co je za mapu, jako párkrát, něco málo jsem tu hrál, ale názvy map neumím. Jo, to je toto, žádný názor na mapu asi nemám, protože asi jsem to nehrál tak často. Někdo zdraví, jo. Nehrál jsem to tak často, abych mohl si zapamatovat názvy, no spíš jsem strašně líný si něco zapamatovat. A jaký mám na toto názor, jestli to chcete vědět, tak myslel jsem si, že to je úplně dokonalé, prostě vidím v Skywarsi malý ping, co se děje, to je úplně skvělé. Ale postupem času jsem přišel na to, že i když je to dobré, a to neříkám, že ne, a ty typu mě nechne žít, tak nazdar. Tu peru jsem mohl hodit trošku jinam, ale myslím, že dokážu zdrhnout, jo, přesně tak. Ty jo. Tak přesto, že to je dobré, tak na Hypixelu, když jsem si zahrál, prostě jsem hrál dva dny, nebo jo, asi dva dny jsem prostě snažil hrát tady, jsem si říkal, jak je to úžasné. Pak jsem si zahrál na Hypixelu, jsem si řekl, sice tady je to dobré, malý ping, ale prostě velký ping ke Skyversům patří. Takže tak, ty mě nezazuj prosím do Voidu žádným knockbackem, dobré, ani hit si nedal. Počkat. Ty mě nech žít. Vypadáš trošku líp než já. Bych rád zdrhl trošku. Tady je zase nějaký Steve. Mimochodem je tu povoleno hrát s minimapou. Není to zakázáno jako na Hypixelu. Takže tak. Ty spadni do Voidu, nice. Jsem ho chtěl zablokovat, ale nějak by ujala myš už z toho. Děcko moc. Ujala myš z podložky, takže jsem radši udělal toto. Že bylo jednodušší počkat. Goldová je lepší. Jo. Ale počkat, já potřebuji něco lepšího. Kdybych ho shodil knockbackem. Mně se nechce, ale je to hnusné. A my už jsme poslední dva, jo? OK, jdem to zkusit. Jdem zkusit ho shodit. My jsme friendin hype. Aha, stama mě zná. OK. Tak co, jdem fightit, ale. Nechci týmovat. Jdem fightit. Hello. Jo, dobré. Už asi jdeme. Nevím. Dobré, se mi povedlo mu dát kombo. Tady je to PvPčko úplně jiné než na Hypixelu. Good game, vyhrál jsem hned první hru. Jo, hrajeme mapu Mario. Ta je celkem dobrá, nebo ta se tu hrála úplně furt. Teďka asi, jak vidím, tak se nehraje furt. Jsem hrál hru a byla už jiná mapa. Ale tady prostě je to, jdem to vyzkoušet, protože nemůžu se vymáčknout, ano. Celkem dlouho jsem zase nenahláčil žádné normální komentované video, takže tak. Nevypadla se mi speedka, což se někdy děje. Jak jsem vypozoroval, ale myslím, že to jde přežít a vypílí znovu za pár sekund, takže tak. Ty, škoda, že jsem neměl. Počkat. Já jsem jinak špatný. Já jsem ho nehitl. A možná jsem ho hitl. I když asi ne, a to bylo špatné. Takže, o, počkat. On to je Galactus. Takže, Cottage, dívejte se. Vy tak proto bude volit. Nope. Jo, aha, nevolil, to se děje. Ok, nebudu si brát, anebo jo, musí kyt rychle, ještě. A zkusím zabít Galactuse, i když to se mi asi nepovede, protože jsem fakt nerozehraný. Podle mě už hrál, ale co já vím. A jo, on hned vedle mě, jo. Ok, doufám, že mě nebude rašovat, protože to bych úplně nebyl nejradši. Já neumím vybírat česky, v tom má on obrovskou výhodu. Taky v tom, že hraje tak pětkrát díl než já. Ne, na mě skákat nebudeš. Tak to byl hezký klač, ale smůla. Smůla. Nemáš si dovolovat. Takže tak, počkat, on či je? Neříkejte mi, že přežil. Ne, nepřežil. On se odpojil, takže mě to nedal kill. Ale budu to počítat jako, že jsem zabil Galactuse, protože toto fakt nebylo hezké od něho. On to udělal na schvál, bez tak. Abych nemohl mít clickbait, ale já ho budu mít aj tak. Ale počkat, teď jsem to trošku podělal, ale to je jedno, zabil jsem toho Galactuse. Jo, mimochodem funguje mi skin, jak vidíte. Look at this dude. Jak jsem tu hrál předtím, nedávno, tak mě nefungoval. A pak jsem zjistil, že když si na stránkách Qplay najdu prostě někde, jak se přihlásit bez hesla, tak to jsem málem zemřel. Přihlásit se prostě rovnou, když se připojíte, když máte originálku. A tak vás to prostě připojí a nemusíte dávat heslo. Takže tak, a když to dáte, tak už máte svůj skin. Jinak to většinou nefunguje, aspoň mě to nešlo. A teď potřebuji rychle nějaký chestplate. Než mě někdo zabije. Rychle, jo, chestplate, nice, beru.
a jdem zajít tady pár lidí, anebo ne, vyberu si čestky, že proč ne, třeba tam bude něco zajímavého, i když jako boty se hodí, že. Zlaté jablíčko, to bych si mohl vzít, ale týpek taky nemá chestplate očividně a nemá, nevybral si ani moc čestky, počkej, jdem ho zabít. Tady to není to PvPčko prostě jako na Hypixelu, to je něco jiného, tam hodíte jednou vajíčko a pak mu dáte neskutečné kombo, ale tady hodíte jednou a pak on to stejně nějak vyrezetuje, když do vás jde nebo nějak, prostě je to složité. Je to složité, já tomu jako nějak moc nerozumím, ale prostě říkám, je to úplně jiné. A na tom Hypixelu se mi hraje líp to PvPčko jakoby, nebo ne PvPčko prostě, hraje se mi líp Skyversy jako PvPčkaří. Dobré, týpek zemřel. A to bych rád zabil. Já mám dokonce tak na půl sekundy strenčko, jo, to ani nevím, že se, možná jsem si to kupoval. Mimochodem jsou tu nějaké perky, které já jako nemám, takže tak, že to nemám moc coinů, ale tak no. Potřebuji nějaké, jo, project tady nemám. A šel bych teďka někoho zabít. Radši nebudu speedbridgeovat, nebo jo. Týpku, já tě vidím, ta minimapa je jako jinak OP. Ale speedko si hodíme. A že bych šel na týpka, počka, nemám luk. Nemám. Co teď? Lolman. Nebo Lolman 9999. Ale nevypadá špatně. Možná má nick takový pitomý, ale nevypadá zas tak špatně. Protože tady nejsou všichni Alexové a Steve úplně špatní. A teď ho to lag backlo, takže má jistou smrt. Chudák, tyjo. Mohl utéct, ale i když nevím, kam by tam utekl. Kdyby nějak jako nějaký jitterbridge, tak mohl by utéct, možná. Tam byla ještě cesta, takže tak. Ale bohužel to lag backlo, takže nemohl nikam utéct. Jsem si hezky vybral všechny čestky a už vidím, jak mě týpek bouspamuje hezky, nebo ne bouspamuje, ale stříp po mě lukem. Nevím, jestli na mě úplně dostřelí. A ne, teď jsem ho netrefil, bohužel. To je jedno. Ale on mě úplně netrefuje, takže si myslím, nemusím, nemám čeho bát. A chtěl by to perlu, tyjo. Nemám perlu. To je trošku nepříjemné, ale myslím, že to dokážu přežít. Týpku, prosím, už spadni. Nevím, proč tam děláš nějakou skybizu, když stejně je celkem na nic. A tady jsou celkem daleko ostrovy od normálně středu, takže to mi trošku vadí, ale většinou se neděje, že by týpek tak kempil, většinou už jde trošku fightit. A tady se trošku bojím, proč říkám trošku, nevadí. Bojím se, že mě tady nějak bude se snažit zhodit, protože má na to úplně skvělé postavení. A takže tak, ale počkat. On se zapálil nebo co, nebo se jenom hitl možná. A spadni. Spadni říkám. Takže bys zemřel nějak. Aha, já jsem zabil tím lukem, OK. A máme tu skvělou mapu Mario, tak se mi to líbí. A jdem to vyhrát, jo. Potřebuji vyhrát Mario, protože je to úplně skvělá hra. Tyvek mě píše, jak se máš, já mu teďka nebudu odepisovat, protože musím tryhardit. A tryhardit úplně s tím, že si budu s někým tady kecat, úplně nejde. Takže tak. Týpek, ok, nechci kill. Chci lepší loot a pak chci kill. Si ještě ani nestaví na střed, ale tady mám celkem nice věci. Ještě celkem víc nice věci. Aha, tak já jdu zabít tady toho člověka, pokud nezabije on mě. Ale nevypadá tak úplně. Knockback, jo. Nic takového. Víte, je to úplně něco jiného než na tom Hypixelu, úplně. Takže od základu jiné to je. A furt nemám chestplate. Týpku, já tě vidím. A kde je? Tady je. Nevím, jestli mě bude schopný zabít, ale možná jo. A možná jo, možná ne. Já teď fakt nevím. A toto bych rád zabil. Jo, on spadl do voidu, nice. Dal mě hezký damage, ale pak tak trošku spadl do voidu, jak jsem ho po něm střelil tím snowballem, ne snowballem, vajíčkem. A člověku. Nebo člověci, nebo lidi. Spisovněji řečeno. Zemřete, prosím. Zemři, prosím. No, dobré, není špatný, ale není dostatečně dobrý na to, aby mě zabil. Možná je to tím, že jsem ho trošičku cleanupoval, jo, ale jenom maličko. Fakt jenom maličko, toto je lepší, jo. OK. Dobré, jdem to nějak vyhrát. Tady jsou lidi, počkat, ne, on už skočil dolů, jo. Tak já tam jdu také. Tady je člověk. A už je to poslední člověk, jo. Tak toho jdu rychle zabít. Co nejrychleji. A ahoj. Ahoj. Good game. Tak, tady cottages. A jdem ji vyhrát trošku. Zapomněl jsem si zít kit, ale myslím, že i bez něho to půjde, i když speedka jakože je hodně OP, ještě když ji máte na tak dlouho, ale myslím, že to jde hrát i bez ní, nevím, uvidíme. Uvidíme a tady hned si jdu vybrat česku, tak tady si jdu vybrat další česku a najít zrovna boty, které nemám a ty mě neštvi, ty mě taky neštvi,
Nikdo mě neštvete, je tam moc lidí na mě. Moc lidí, ne. Aha, tak ty zemřej prosím. Dobré, ty mě neštvi. A měl možná luk, jo, má. Dobré, tak nebudu se zastavovat stejně, je marný a netrefí mě v životě. Tak, tady je člověk AFK možná. Neuchajme. Tak, jo, je. Hodně AFK. Hodně. Potřebuji speedku nějakou jeho, vlastně. Jo, potřebuji. Protože speedka se vždycky hodí, ale toto se taky hodí. Toto taky bych mohl teoreticky spojit. A speedka? Ne, regen. A počkat, helma. Tak jo, celkem dobré věci. Bloky jsem náhodou neměl, nebo náhodou. Z bloky jsem zrovna neměl a já bych si to ani nevšiml, že jich mám málo. To by mě došly a bylo by to hodně nepříjemné. Ahoj člověku, jak se máš? Já se mám velice špatně, protože mám speedku, ale myslím, že... Aha, ty se máš taky velice špatně, protože jsi ve voidu. Ty mě nech žít. Tady zastavím. Kdyby šel na něho. To se mi úplně nechce, jako. Ale asi jo. Kašlem na to. A teď dostal pořádný lowground, takže jsem trošku prohrál. GG. Yes, máme tu trampolínu, což je úplně špatná mapa. Ale někdy se, na ní se prostě strašně špatně hraje, když je fajtí hodně lidí. Strašně lehce se tady někoho zhodí do voidu a to je úplně strašné. Prostě vy si nějak dobře fajtíte a najednou vás někdo takto... On to možná přežil, on to určitě přežil. A najednou vás někdo takto zhodí do voidu. A nepřežil. On sám skočil prostě, ok. Chytrý. Chytrý. Týpek potřebuje zemřít, co nejrychleji. A dobré, neví, co se děje. A mě došly projectily. Nebo dochází. To je špatné. Rychle, prostě, počkat, sprenčka. Dobré, už ji zase nemám, měl bych si ji dokoupit. Dochází mě projectily, už nedošly. A tady z SSA, můj aim je hrozný. Možná je to tím, že mě fakt... Mám strašně malou podložku, takže mě sjíždí myš úplně mimo ní pořád, ale to mám pokaždé, že jo. Ale teď je nějak extrémně špatný. Speedka, to se hodí. Speedku potřebuju hodně. A kde je člověk? Tam je poslední dokonce. A já mám dvě perly, že bych ji vyplýtval na něho. A já nemám proč. Jo, mám nice brut. Kde je? Tam je, bude. Tam bude, ano, je. Jo, ten kdyby mě zabil. Nějaký kocourek. GG, tady byli dva kocourci. Byli? Jo, byli. L mě napsal. To musí prostě. Prostě musí napsat L, prostě. Už mě to začíná štvát, jako. Pořád, prostě. Někdo někoho zabije a musí mu napsat L. Počkat, co to je? Nebo musí ten, koho zabil, tomu, kdo ho zabil, napsat L. Tak, špatně se to říká, ale snadně chápete. A tak to si vyhodím od... A, nice. Ne, waterbug. Botly. Je to botl, myslím. I když, co já vím. A počkat. Rychle si vybrat česky. A rychle zabít člověka, který na mě jde. Počkat. Nech mě, ty máš... Dobré, vidíte to? Vidíte to aim? To je úplně bez EU, ne? To je úplně dokonale. Tak to hrát. Fakt jako mám chuť. Nemám chuť se zabít. To by bylo až moc extremistické, ale mám chuť tady vyžrat týpka, dobré. Kašlu na to. Nebudu to nějak řešit, prostě mám špatný aim, no a co? Tak se s tím smyřte prostě. Hezká láva, ale jako byla hezká. To musím uznat. Počkat. Nesmím takto skákat, když jdu do fightu. OK? Ne, mě došla speedka. Rip. Prosím, tref to, prosím. Jo, nice. Kdybych netrefil, byl bych naštvaný. Ale naštěstí jsem to trefil a žiju. Žiju a to je teď hlavní. Dám si speedku. Jo, mě nedošla. Vypadalo to tak. Jako tím, že nám to static FOV, nebo má, ne, nemám, tak to prostě nepoznám, ale asi si to zapnu a zmenším si FOV, nebo FOV, nebo jak si to čte. Je to celkem jedno. A týpek, neštvi mě. Nestav si tam Skybase, štveš mě. Už jeden týpek si dneska stavil Skybase, není to příjemné. Pro nikoho. A počkat, tady je ještě jeden člověk. Tak to jo, on je tam. Kdy je refill, za dlouho? Nebo za dlouho, za 30 sekund, ale... Myslím, že jsem ho tu viděl. Už to zase není. Počkat, ne, týpek už se odhodlal. Očividně. A počkat. Však to není Hypixel, proč se to laguje? Ne, to jsem rozhodně nečekal. Rozhodně jsem to nečekal, ale pěkně. Už tam zase vidím. Počkat, už ho zase nevidím. Ach jo, co to je to? Tak já si počkám hezky na refill, anebo ne. Jdu mu to tam rozbombardovat TNTčkama. Jo, už je tady. Počkat. Hází na své speedku, nebo co to bylo? Může sem skočit klidně. No, chytej.
chytej TNTčko. Tak, žiješ? Žiješ, to je zvláštní. Aha! To je hezké od tebe. Já vyskočím, nevyskočím, okej, nevadí. Jdem ho zabít. Já jsem si možná měl nechat sekiru, ale už je to celkem jedno. No, ale já doufám, že se vám videjko líbilo, celkem jsem vyhrával, je to tu jako dobré, ale myslím, že mě to po čase přestane bavit, ale uvidím. Jestli chcete nějakou montáž nebo cokoliv, nějaké další video z toho, to tak určitě napište. A to je všecko, mějte se, čus.